jsme tady objevili jednoho nováčka, ale když se podívá na značku, tak ví, že je to známá firma Fumey. Naposledy jsme spolu mluvili na Natuře v Lysé nad Labem. Vy jste tady letos poprvé, přivezli jste celý sortiment a já se tady ptám pana ředitele Miloše Žalmana, jaké druhy dalekohledu tady nabízíte a co představujete tady německým zákazníkům? Tak my jsme sem přivezli, máte pravdu, že jsme tady poprvé, jsme tady naprostý nováčci, takže se rozlížíme, ale protože jsme již delší dobu nabízeli kompletní sortiment na českým, slovenským i polským trhu, tak jsme se rozhodli letos se ukázat i na tom německém trhu, že to je velmi zajímavý a tradiční trh. No a to, co jsme ukázali loni na Natuře Vivě jako horkou novinku, tak je v podstatě tady na Ivě ta samá novinka. To znamená, ukazujeme tady dalekohledy Leader s ED sklem, protože si myslíme, že tak náročný myslivec, jako je v Čechách, tak si myslím, že je stejně v Bavorsku a v okolí. Takže by měl dalekohled uspět i tady na německém. Takže si myslíme, že když to schválili český myslivci, tak úplně stejně to bude probíhat tady v Německu. Spolíháme na to, že nás ty český myslivci vychovali dobře. Mm-hmm. Takže to je ten dalekohled Leader, ED, ty kvalitní skla a ano. Parametrech, jakýho tady parametrech 8,56 a 10,56. Máme tady i 10,42. No a zároveň tady ukazujeme, že přece jenom bavorský myslivec si myslíme, že je bohatší. Tak tady jako novinku pro Němce je to novinka, pro Čechy ne, ale tady ukazujeme dalekohledy Diplomat, který jsou ještě osazovaný daleko vyšší technologií skla. Mm-hmm. Tam je teda to sklo? Je tam sklo BAK4, jsou tam sklo, ale to BAK4 je použitý i tam, kde se normálně jinde nepoužívá. Takže tento daleko je skutečně na ty nejvyšší úrovni, srovnatelný s opravdu těžkýma značkama na trhu. Vím, že dneska první den výstavy, ještě daleko k hodnocení celého obchodního úspěchu, ale na ten první dojem, myslíte si, že značka Fumey zaujala tady německý trh? Tak myslíme si, že ano, protože jednak české firmy a české značky tady mají určitě dobrý zvuk, to je vidět. Takže stačí se podívat, když ty firmy vidí, že to je česká firma, tak už jenom kvůli tomu, že to je česká firma, mají zájem se podívat, co nabízí. No a musím říct, že otázky jsou naprosto stejné jako v Čechách. Takže pro vás je v podstatě i výhodné to a není náhodou, že jste tady na tom pomyslném českém ostrůvku, že se tady stále víc, já si mezím pravidelně a objevuje se tu pořád více a více českých firm a je to jedině dobře asi, ne? Ano, určitě ano, protože musím říct, že opravdu české firmy, české značky a české zboží tady má opravdu dobrý zvuk. Pojďme ještě k těm vašim výrobkům. Vrátili pozornost, tady asi koukám, nemáte úplnou horkou novinku, ale v podstatě jsou to puškohledy, které jste představovali také v Lysé nad Labem. Přesně tak, my jsme sem vzali puškohledy, které se představovali jako hlavní novinky loni na Natuře Vivě. No a protože ten prodej v Čechách a na Slovensku potvrdil, že to opravdu má svoji sílu a má to konkurenceschopnost proti ostatním značkám, no tak je tady předvádíme a pro nás v podstatě tato výstava je opravdu taková zkouška, co na to bude říkat ostatní trh. Takže já vám přeji, aby se vám tady na výstavě zjuročila ta vaše péče o dalekohledy. Přeji vám hodně obchodních úspěchů, hodně spokojených zákazníků a myslím si, že na Natuře se určitě uvidíme. Určitě. A určitě popovídáme o dalších novinkách, protože jak vás znám, vy připravíte nové puškohledy a možná i některé nové dalekohledy. Rádi bychom přinesli zase něco nového. Takže se máme na co těšit. Takže děkujeme. Díky moc, naschledanou. Naschledanou.